Takže jo, Fascia je prezident a my ho musíme jenom prostě zabít. To je jediný náš úkol, jo? Přes tak, kámo, vrtulník, jdeme do vrtulníku, i hned. Yes, a yes, i hned, yes. I hned do vrtulníku a ty jdeme řídíš, na ně. Jo? Ty řídíš, přes jinak umřem. My musíme, já to budu řídit. My musíme, ne, kámo, ty to prostě neříš, já to musím řídit, vole. To je, ne, kámo, ne, já vím, jak dopadly vždycky všechny naše lety, když jsi řídil ty. Já budu dobrý, třeba, já jsem jako dobře, dobrý zabíjení příště, lidí. Příště, třeba, příště. Já pak dobře zabijím lidi, sice svý, ale dobře. Tak jo, jdeme na to. Víme. Vem taky instrumenta. Vím, to dojde. Nesnímím mi hlavně, dobrý. Proč? Teď musíme doletět na tamhle ten point, tam se Boris bude schovávat a bodyguardi jsou samozřejmě trošku pomalejší, takže ho můžeme ještě najít. Kam mohli jsme vždycky pomalejší. Mohli jsme ale vzít takticky jakoby hned ze začátku TO, ty vole. Motorky, aby jsme měli jako větší šanci. Hluto, pojďte, honem, týme. Už letěj. A ty víš zhruba, ty nás vidíš, kde jsme na mapě. Já až budete v tým, no vidí, teď vás vidím, ale navedu vás, až budete u mě. Kámo, já mám úplně, že tušáka, ale vůbec nikoho nevidím, ty vole. Ušáka? Cuky už tady je, tady lítá. Potřebuji pomoc, týme. Jo, tamhle vypadlí letadlo, aha! Tady někde takže bude. Tady bude někde. Úplně ho cítím někde. Tady bude pod střížkou, kámo, zakempenej. Zkusím vystrašit jenom. Mně to jede strašně pomalu, hoši, jakoby. Jede to pomalu. Není to moje chyba, fakt. Mňáči, ty si ten, co ho vyzvedává, okej? Okay? Já mám stratu. Okay. Jsi jistý, jo? Jo, já mám stratu. Dobře, tak ale vy pak nemůžete střílet, či? Jsem druhej. Já dám finku a vylezu dám RPG, když to mám. Hele, doprava zahni. Ten, kdo je první, doprava zahnout. Tak já jsem... Huňač tě bude vybírat. Já jsem druhej, jo? Mám jednu šutu RPGčkem. Nepřímo nade mnou teďka. Máme hranu RPGčkem. Doleva teďka? Doleva, jo. Bohužel, jako kam, ale jako vůbec. Tamhle jsou borci, střílej do něj. Kde jsou? Jo, tady, tebou, vidím. Tak zůstaň tam. Čekám. Teď se mi vyděsil, chlapi. Nemůžu. Rakety nestřílí. Nemůžu, Mori. Vystřílej rakety, střílej! Já nemůžu, jsi na blbou stranu. Střílej! Hlavně taky nesmíme zapomenout na merch, který máte taky v popisku. Takže když tak, nakupujte. A k tomu jsem si ještě pro vás připravil nový merch. Moji novou kolekci Golden Edition je ze zlaté nitě, jakože fakt zlatý. Jsou tam penály, flašky, baťohy a nová mikina. Takže určitě běžte a kupujte. Máte dokonce označení, že je to Golden Edice, takže budete speciální. Já kropím, zavěsávám je. Jo, já to musím vyběhnout. Vydrž, vybíhám, už tam běžím. Pojď trošku. Dobrý, du. No. Tady, stoj! Kamo, ne, tak prostě přejdeš nohu zase! Naskoč! Jedem. Tamhle borec, míří na nás, tamhle! Vidíš ho! Já na ně nevidím teď, vidíš nemůžu ho. Střílet, nemůžu střílet! Vidíš ho! Nemůžu střílet, už! Dostává! Dostal? Ty vole, uhnul! On jakoby žije, chápeš, on dostává hrozný čoudy, ale tady stejně je vedle, tady. Vidím. Tam mě stáváme, dělejte. Dobrý. Otoč to. Dobrý. Jak se schovám dovnitř? Nevím. Dostal Cčko na vrtulník. Ty vole, dávám. Borci už odjíždej. Já mu dávám. Zniž to auto. Auto, OK. Jdu auto. Ty vole, dostává hrozný čoudy. Já nemůžu střílet, já si chci schovat. Tady upravu, ty vole, jedu. Jedu, jsem pod palbou. Střílej, já nevím, jak se mám schovat. No já jsem mrtvej skoro. Jedu, týme. Já musím vyzvednout za chvilku, já jsem, ty vám mám jenom HP. Lid za autem. Mám si někoho jsem zabil. Ty vole, hujáče si zabil. Netrefí tě. Jsem mrtvej. Je špatnej. Jsem mrtvej. Aha. To je v p***i. Že teď to nikdo neřídí. To se nic za to. On se zasek pod mostem. Letím tam. Přistávám. Pojď. Já se schovám do toho. Co teďka mám dělat? Pojď za mnou. Dobrý, jedu. Potřebuji pomoc. Pojď rychle, pojď se řídit z měnáče. Já jdu. Já ho nevidím. Já vím, že nevidíš! Vystupuju. Nevystupuj! To si vystoupil! Dělej, rozstřílíme ho! Velkýho kulometu! On se tam mobá! Čekej! Potřebuji pomoc! Kamo, ujači! Opice! Potřebuji pomoc, týme! Já se spadnu! Pojď mu tam granát, Mori! Já ho nemám! Dostává, on se nemůže skoro bránit, dávej mu! Mám raketomet! Sorry, že jsem takhle skáču, ale v popisku máte když tak naše hackery. Má tam meruňku, malinu a citrus. Ono tady si je kopíte. Na Levno Shopu, který je i sponzorem našeho houseu. Jsem pod mostem. Go! Onem týme! Panejko Maria. Skočil dolů, je dole, pod mostem! U mě, ty vole, jau! Zdra! Co? Kam zdra?
Já bych ti to označil, ale to nejde. Borci jedou, borci jedou, borci jedou, on mě odbouch! Jak mě odbouch? No prostě mě odbouch, ty kretáne! Mám je. Dobré, dobré, ještě druhý. Střílí, střílí. Já ho pod mostem. Pod mostem! Kde on je, dole furt? Dole pod mostem odstřílím, mám ho, mám ho, mám ho! Jsem skoro mrtvej, jsem mrtvej. Chlapi, co děláte do p***e? Hej, vy jste hrozný lopaty do p***e. Kam já jsem pes matený, nech tě bejt. Máš ho, yes! Yes! Easy! Woo! Hochu, hrozně jsem mu dával, chudák fás jak zdrál, ty vole, nemohl nic. Kámo, buď mi na huňáč nejhorší bodyguardi světa, kámo, ti říkám. Tvoje chlapi, nevím no. Co se pokazilo? Huňáčka. Já jsem huňáče zasundal skrz toho auto, nevím jak ani. Kámo, já jsem to prostě ubilo hápka, víš co? Kámo, co se ma... Mně se líbilo chudák fast, já se tam zašprajt, počkej. Já jsem, co jsem? Teď jsem bodyguard? My jsme bodyguardi. A počkej, já teďka... A kdo je prezident? Já! Kdo je? Ježíš, Batman, prezident, jsme v píči. Prezident? Dobré, Mori, udělal bych to tak, že ty poletíš vrtulníkem, já pojedu autem a ty nás... Čo mi to no, bude, když poletím vrtulníkem? Ne, ty vyzvedneš Batmana a budeme fejkovat, že ho vyzvedáváme autem, chápeš? Hej, když tak jako útočníci máte jedno ráno RPGčkem. Jedno ráno RPGčkem, okej. Jedno ráno RPGčkem. To tu jsi minul, tu jsi minul, minul, ty zráči! Ty ho převezeš vrtulníkem a potom... Já letím, dobře, já letím vrtulníkem, Boťo, takže ty hned jako vidíš vrtulník... Já budu fejkovat, že tam zastavuju normálně mezi barákama a že tě nabírám. Vrtulníkem neletíme! Dobře, tak vrtulníkem neletíme, okej, okay, dobře. Dobrý, no. Počkej, ne, ne, klid, klid, to ještě zvládnu, ještě to zvládnu. Nenajdou, kámo, tak se schovej, ne? Nejdejte. Ne, co oni mají, co oni mají za auta? No dobře, dobře, dobře. Pojď. Jsme automot. Už jeď, honem, naber speed, rychle. A počkej, a kde je bodyguard teďka? No oni dva a Boťa prezident. No a teď hledáme. A co hledáme, teď ho hledáme. Kámo, já nevím, ale kde jsi, Boťo, musíme dát nějaký extraction point, OK? Na jihu, na jihu. Co znamená na jihu? Jich, tak to jsme v prdeli. Já nevím, co je jich. Vidíš helikoptéru? Jo, vidím vás, počkej. To je nejvíc nahovno, že on nás vidí na mapě. To je blbý, no. Možná měli vzít letadlo, ty teda letadlo, vrtulník. A oni jsou přímo vedle mě, nemůžete teďka. Tak počkej, počkej, já budu někde fejkovat zaparkování, počkej Mori. Oni jdou přímo kolem mě. Hele, já někde nafejkuju zaparkování. Kolem mě, počkej. Nikde nikdo. Kde jsou, já je nalákám na sebe. Já nevím ani tam ty borce, kde jsou, kde jezdí. Rychlá akce, jo chlapi, bude rychlá akce, střílím flérů, teď, bum. Tamhle, vidím to. Otěj vrtulníkem. To píčusová. Jo. Hej, ale tak ty. Ale já se to nemůžu. Jak nemůžu? Doslova je před tebou pičo 30 metrový letadlo. On mě to obrátilo. Kde je Flare, Mori? Jdu, letím tady, tady úplně u mě, teď, tady, tak. Jezdí po hlavní silnici, Přistávám rychle, Dělej, dělej, díky němu. Přistál jsem. Běžím tam, já tam běžím. Ty vole, ale ty si rozsekáš vrtuly takhle držu možná. Dělej! Já běžím, ale tady jsou ploty skurvený všude. No, napravo, honem. Ale ono se to nerozjíždí. Rozjíždím já. Kámo. Kámo, kde je? Jsou ti v zádech. Jeď tam. Já jedu dělat. Pojď, dělej, sedej už, Boťo. Já ti se snažím. Boťo, dělej. Dělej, kde seš? Letím. Leďte. Já dělám volavku. Já odlítám! Já jdu dělat volavku, že teď řídím prostě. Dávaj kropec. Tady projedu, no. Prosím, já už tady nechci bejt, kurva! Kamo, já jsem na píči. Pojď se vyměnit. Dělej. Počkej, já oni jsem... Dělej, pojď mě vynecháváte ten vrtulník. Dělej, oni jsou tady seklí. Tady jsou pod tím. Ale oni mají furt kulomet! Oni mají kulomet! No ale mě nemůžou sundat, že jo? No tebe ne, ale nás jo! Ve pod palbou, jo? Střílej. Nevidím ho. Mám listy tady. Ve vrtulníku. Jo, teď už střílem. A teď napravo. Jo. Bude ve vrtulníku, na stavě vrtulníku. Bude. No a co já s tím můžu dělat jako? Nic, já letím. Leď, oni jdou po mně, hoči. Já mám vyčí úplně vrtulník. Klidu, jdou po mně, myslej si, že tam je prv. Do píči! Mejdej, jdou po tobě, Mori! Ty jste vole! Mě vynechal motor úplně! Píči. Mě úplně vynechal motor! Co se stalo? Oni vybouchli. Ale jako fake info, dobrý cuky, no.
Jaký fake info? Že vystoupili a byli sami s těžkým kulometem! Oni vystoupili a pak nastupovali zpátky! A to si neřek! My jsme tam kamo letěli nad nima! Protože Huňáš prostě zajel a nemohl vyjet, chápi? Kamo, a počkej! Já ti říkám, že on srazil úplně všecko. Letadlo dvoumetrový, dvoumetrový píčo, desetimetrový barák. Kamo, já jsme jsme... Kamo, to jsme vyspočítal na dny jedné ruce, co všecko jsme nazvali. Tam byla prostě stříka. Ne, já jsem prezident, chlapi, kdo mě chrání? Utočím, já a nikdo. Já útočím s Botmanem. Ne, ne, Boťo, to dáme. Boťo, chceš vrtulník nebo jde motorky? Motorku, Sufurkis. Okej, okay, okej, okay, to ne, asi... Ne, bereme auto, bereme auto. Ne, nevyndáme, no. Rychle. Tak já budu řídit. Rychle. Ty budeš ale tak pičovat, hochu. No to budu, rychle. Tak to budou hrozný nervy. Tak to budou hrozný nervy, jedu. Ujáči! Nevím. Teďka už to zvládnu, fakt, věř mi. Já běžím co nejdál. Já běžím co nejdál, chlapi, jo? Potřebuji pomoc, spadlo mi letadlo, chlapi! Už letím. Rozdrženu. Já půjdu někam na střechu. No, si myslíš to, že tam se to? Spíš po střechu, jestli oni mají vrtulník, tak radši po střechu. Ne, půjdu na střechu, oni nemají vrtulník, určitě nebudou mít vrtulník. Já si dám first person a tím je rozjebu úplně, ne? No tak to my budeme hajzlu, podle mě. Ne. No to si piš. Kámo, teď tě potřebujeme najít, že jo? Teď potřebujeme najít toho prezidenta, vole, stupidního. Ty ho popravíš, je ti to jasný? Jo, rozgáno, on ten prezident má hrozně moc hápek hlavně. Letím, chlapáku, už letím. Tady možná, že přistaneš, když budeš fakt dobrý. Vidíš, že na mapě, jak jsou blízko? Jo, zahou, tady budou asi. Tady je auto, jestli nejde proti nám. Tam tady je vrtulník, cuky. Jo, vidím. Jo, on ho tam nenabírá. Já ty hledám spíš toho prezidenta, vole. Klesá. Dobrý, sundej ho. Co se děje tam, děje? Jedem tam. Jako co mám dělat? Naviguj, dostám palbu, dostám shotfire. Chlapi, jsem pod váma, no rovně, vidíš mě na střeše. Ne, teď rovně. Kdo, já nebo? Jo, já no, v tom vrtulníku někdo. Tak to vrtulník. Já už vidím. Tady jsem před tebou. Ono tamhle ho bere, ne? Ne, nebere. Bere ho, vrtulník down. Dělej, pojď. Nice. On mě zničil. Dobře, já jsem uskočil. Za náma. Instrukčen, za náma. Vidím. Počím to. Oni střílejí, jim je kulomet. Nahoře, na střeše, pod nima. Dobře, pod nima. Žedu. Nad nima. Tak nad nima, pod nima. Nad nima, nevidím tě, obrať to z druhé strany, pojď. Dobrý, nepustíme ho. Jedu. Půjď sem za ním. Tak hlutaj se, bejí motorka. Bobráš! Vím, vole! Pacha, kde? Se střelně, zbloknul jsem ho, zbloknul jsem ho. Dej dvě minuty. Jo, vidím tě. Jo, to není dobrý nápad, aby si vyzvedával. No? Dobrý, furt dávej mu. To vyndám. Nice! Počkejte, tak se... Já jsem mrtvej. Kde je prezident? Před náma někde. Není v autě? Je, možná. Odjíždějí? Oni neví. Střílej do auta. Hlavně zůstaň tam, zůstaň do píči, neukradnou mi to auto, že ne? Je v autě. Kde? Ne, počkej, on je někde tady, kámo. Na střeše? Tak počkej, já tam couvnu. Já už nemám životy. Kurva, já jsem zapomněl, jak umřel Huňáč. Pacha, ty máš další kill? Do hajzlu. Odejte pryč, co? Běžte, co nejdál, ať on jde do voce, kde jsem já? Myslíš, že je na střeše? Jo, je tam. Kámo, vylezem tam? Couvej. Myslíš, že to bude? On mi vole v píchu gumu, ten čurák. To říká tvůj táta taky. Jdi. Skočil jsem dolů. Vidím motorku, kámo, jedu, sedám na motorku. Nasadí zpátky, dělej. Ty vole, nestíhám. Vracím se. Běží po silnici, bere motorku. Střílej po mě, střílej mrtvej! Nice, ty vole, to byle, ježiš, ty si ani nevcvrnkli, ty vole! Kámo, vy jste úplně hovnu! Kámo, jak jsme to měli asi udělat, ty vole, když jsem tam přijel a píču, ty nejsi vyprdel, kámo. Kámo, to střecha je úplně prosím, nejvíc vole, na píču nápad. Kámo! Ty rádi, než slezeš. Kam normálně, ne, kámo, vy jste, Huňáč si vzal vrtulí! Huňáč si vzal, kámo, vrtulí! Ty jsi, on jezí, kámo, Kámo, počkej, Huňáč, čau. Počkej, ne, pojď vzít teď motorku, kámo, pojď vzít jenom teď motorku.
Ale on ví, Huňáč. Co ví? Tak on to slyšel. On jim to řekne. To je jedno. Dobré, dobré, to je jedno, dobře, dobře, dobře. Dobré, Huňáči, jsme tu. Beru jen motorku. Počkej. Kde je prezident? Já? Dobrý, já tam jedu na motorce, vole. Fakt? Jo, jo, jo. Tam je problém ho najít nejdřív. Ono to není tak jednoduchý. Ale jo, to zvládneme, my ho najdeme. Já věřím, že ho zvládneme najít. Dobré, no. Víš, z jaký strany jezdíme, Huňáči? Ne. Ty píčo. Tak to je v prdeli, on nic nezjišťuje. Tak tím směrem, tak tím směrem. Čekej, ale počkej, já jsem tady schovan do keře, oni neví. Jako na té motorce mě to bude hrozně bolet, kámo, když mě sundaj. Ale jedu, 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 budu tam rychle jak... Hele, tady je hned to letadlo. Hned tady on musí být někde blízko, jedu levou. Kámo. Dobrý, dobrý, klid, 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 co se stalo? Nic, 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 tady někdo postavil sloup. Hej, ale já jsem tady v keři, jo, hoši, takže jakoby já nejdu v té straně, jo, já bych se Botmane, budeš ho vyzvedávat ty nebo já? Já nevím, já nevím, jestli to tady jumpnu, hoši, přes to, přes stěnu. Kámo, ty vole, máme tady našou už, ty vole. A co mají, co mají? Motorku jeden a druhý nevím. Okej, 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 to zvládne. Pičo, on tady už, on už tady hledal, ty vole. Kvečkem se předepíš ke svině. Ne jo, vyčmuchej ho, fácťo. Ne, takhle ne, ježišmane, počkej, tady jsem to nemyslel. Tak, my tam teďkon vyjíždíme, kde seš? Hele, počkej, já se kouknu na mapu. No, běžte rovně, furt, a potom doleva, jak je tam ta cestička, vlastně jak máš tu hlavní doleva, tak potom ještě tu cestičku doleva, jo? Hlavní no, doleva a cestičku doleva, jo, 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 vidím, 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 vidím. Jo, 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 já tam jedu. Potom tej bejtí. Co oni mají? Nevíš, nevidíš letadlo nebo něco? Nevidím, nevidím nic. Oh, insurgent! Beru to RPG. Byl. Máš RPGčko? Jo, ty taky, tam nevidím. Halo. Motorka. Že já jdu na cestu už pomalečku, jo? Kde seš? Ty vole motorka, to řekneš takhle v klidu? Okay. Už po mě střílí někdo. Jo, tak tam, jak seš ty, tak tam nemůžu vidět. No, tak jsem mrtvej, vole. Já jsem to viděl, no, já nemůžu vycházet. To řekneš takhle v klidu, kámo, že motorka? Cukjedet, ale to byl bouda, podle mě, to byla bouda jenom. Dobré, tak já jsem úplně, že... Jo, počkej, já mám taky zbraň. Insurgent. Tady byl někde, já nevím kde. Vidíš ho? On střílí. Aha, já jsem myslel, že na té motorce, ty pičo, dobré. Můžeš ke mně do toho insurgentu nebo ne? Tady zkusím, jako já tady zkusím proběhnout, ale myslím, že jsem měl. Kámo, to je prezident, to je píči. Tady zabil jednoho. On střílí ta svině, okej. Okay. On stojí a střílí, dobrý, dobře, dobře, dobře. Ještě ho nemají, ale ticho, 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 ticho. Dle dostupných informací. Letí mu tam raketa. Raketa! Nechoď k insurgentu, nechoď. Já jsem u rtulníku, ta u letadla, osam, u letadla. Dobrý, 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 už nemám malé rakety. Je mrtvý, ale nevím kde. Máš to insurgenta, můžeme ho vzít? Můžeme teoreticky vzít jako. To vezmem, to vezmem, to vezmem, to je dobrý. Tak pojď, tak pojď, tak pojď, tak pojď. Já teď jdu po hlavní. Já jdu po hlavní. Doprava, doprava jeden z vás. Počkej, tady borec někde blízko nás, jo? Já nemůžu dovnitř, tamhle nemůžeme borec. Dovnitř. Máme borec blízko. Mrtvý, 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 dobrý. No a kam teď? A rovně. A kde seš? Jo, jo, jsem tady, jsem tady, vlevo, za tobou, za tobou. Tak já ne, jo, tady, pojď, dělej, sedej, dělej, dělej, dělej. Budu krásný instrugenta. Buty, budeme potřebovat cover, budeme potřebovat cover, jsou docela daleko od nás. Yes, teď. Ty vole, to zvládnem. Oni mají instrugenta. Jo, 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 to ujedem, to zvládnem. My nemůžeme dovnitř? Ne, já taky nemůžem, ne, to zamčeno, oni jsou zamkli. Buchla mi motorka, ty vole. Musím na za tebou. Ty, čekej. To pojď. Jedem, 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 jedem. Tamhle, tamhle jsou, vidím je. Vidím je. Nevidím, já nevidím. Před, před, vidíš na mapě. A jo, už je vidím. Takže už ho mají, už ho mají. Ano. To znamená, že už ho mají. Rychle, honem. Na motorce. Jo, doufám. Jo, jo. Počkej, nevzali ho, nevzali ho. Nevzali, no, jedou na motorce. Můžu střílet za sebe, Ramona? Jo. Můžeš, ale ty máš jenom pistolku. Takže jedu. Co mám vzít na ně, kurva? Co nejde, ty vole, stačky. Dobrý, fajn. No, honem, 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 už tam budou. Zkuste je ramnout, zkuste je ramnout. Jo, no, honem, s motorkou nevím, kámo. Vy máte motorku taky? Jo. Jo. Ty píče. Taky musíte zpomalit, ať vás doženu. Dobrý, zatím přežíváme, ale zatím přežíváme. Píšně já se snažím kolo, vyhýbat. Píchni kolo, píchni kolo. Pneumatiky musí mít píči. Jo. Snažím se, píčo. No nám ho píchl, vole. Jak zatáčíš zleva doprava, ne? No nám ho píchl, že jo. Takže zabít toho, že jo. Vidíče. Dobré, dobré, schováváme se. Nebo se snažím. To si zase jump in. Vyskakujem nebo asi ne? No, já nevím, moc to nejde, vole, s tím píchlým kolem. Tak vole, vyskočím. Můžeš ho vzít? Dělej. Ne! O ne. Dobré, ale mám furt ještě máme život, ještě máme život. Kde jsou, tady pode mnou. Jo, vidím. Já jsem vyskočil. To je debil. Ty pičo, nice. dělej, nasedni k Botmanovi, nasedni. Jak se mi vyfintil. Ty pičo, dobře. Dělej, ale. To bylo dobrý, jak se mě. Vstávám. John Dye is here, mother... Je, po něm. Mám yes, ho. Yes, fuck. Yes.
Kámo, kdyby si děláš zaskákal, ty vole, dobře mi, dobře mi. Ale dobře nás pobejtil, ty vole, tou kámo, bombou. Kámo, jo, to udělali hodně dobře, no, ty vole, a naštěstí, že nebyli tak dobrý jako my, vole. Nebyli dobrý jak my, vole, Ty pičo. Ty pičo, to bylo close. Ale tohle bylo dobrý, hoši, tohle bylo docela fajn, ty vole. Já kdybych věděl od začátku, že můžu střílet. Kurva, zase jediný, kdo má fragy. Všimli jste si, že jsem vždycky jediný v tým, kdo fraguje? Já třeba nevím, mě nešli vybrat ani C4, nic, Botman. A není vám to třeba blbý nebo něco? Není, mi nejdou C4, vole. Ani ne, ne, jsem pohodě s tím. Teďka jsem odvedl. Kdo jsem? Kdo jsem teď? Ah! Jaký prezident? Bodyguard, bodyguard. Útočník, útočník. Já s Morim útočím. Co? Co? Tak, jsme útočníci. Já jsem s Hunáčem. Ty ve, tak jsi kretén? Hunáči, jsme v piči. Jo, máme kavrovat, že? Ne, zabít. Jo, zabít, no. Tak proč tady máme kavrujem prezidenta? My nekavrujem. Ne, k ním. Ne, my tě nebudem kavrovat, já jdu s nima, vole. Kámo, on je úplně, kde byl ten Dominik? Ale ty jsi řekl, že jsi útočník. Ne, když jsem útočník? Jsi v obránce. Aha, já jsem obránce. Chceš nastoupit, pojedem v jednom. Počkej, my máme obránce, a kde je, koho obraňujem? Bože, ty jsi to, prezident? Jo? Tak proč sem nejdeš? Protože vy jste tady takhle rozmluvoval, já jsem čekal. Nemyslím moc. Jako já mám ale ty to auto a ty máš vrtulník, no to nevím, jakoby. Nemám vrtulník, já mám motorku, ty debile. Ah, okay. Já se budu starat o motorky, ty se staráš o to, aby si zabil prezidenta. Jo takhle, no ale jak asi, když nemůžu střílet v autě. Jenom no, tak to je v piči, tak já půjdu k tobě do auta, vydrž. Jedním insurgentem. Jedem prostě insurgentem, kámo. To nemá chybu. Ty vole, to nemá chybu. Jeď, ale rychle. Jestli řídí huňáč, tak je to free. Ty se bojte prostě někde schovat. Buď v klidu, jo, neboj se. Já jsem na té tvojí střeše, Mori, jsem na tvojí střeše. Ty jsi věděl, že jsi tam předtím byl? Jo, jo. Já jsi to věděl. Tak on to vidí z vrchu, že jo. Ale, no ty vole. Ale to byl úplně nejhorší pick-up místo, jako by ta střecha. No jo, zase po válce všichni generálové. Pade, jo. Já z Google, vole. Oni kempí letadlo, počkej. Kempí letadlo? Ne, ty jsi... Zase tam kurva nitro! Teď je to v klidu, jsou v jednom. A co řídí? To je jejich instrukenta. Ne. Dobré, to zničíš. To možná bude blíž tam u nich, co? Já půjdu tady pojedu doprava a potom doleva, já jsem si tam bude... Yes. To je moje motorka. Tamhle přijíždej, jeď za nima. Za nima musíme je sundat. Aha, já jsem neviděl, že přímo naproti nám byli. Já jsem neviděl. Tak rozsekejte. Pal. Já tady počkám, rozsekejte, počkej. Ty jsi na tady, skáču. Vrací se? Kde jsi? Ne, nejdu. Oni ho nabrali? Myslíš, že ho nabírají, myslím. Už ho mají tam, že jo, to je jasný. Ty pičo, jsem down. Střílej mrtvej. Nice. Ještě jeden. Mrtvej, pojď. Skákej, pojď. Ježiši Kriste, jaaaj. Ale to nic nebere skoro, bacha, už jede. Je to na tobě, chlape, bojuj. Já jsem mrtvej. Tak jsme v piči úplně. Já se tam jako řidič nemohl nic dělat, že jo. A to je tam smart, že ty jeden den dozadu. A taky mám motorky jenom. On je duch, mrtvej, jeď. Ne, ten druhý, dámhle. Točím se, otáčím se. Ježí! Dejte mi RPGčko! Palte! Týlej! Mrtvej! Dobré. Ne! Jeb na to. Ty pičo. Mrtvý, jaaa! Výborně! Co? Ty to zabil! Prezident zabil člověka! Že? Pane prezidente! Pane prezidente! Dobře mi je! To si asi... Dobrej kvér, chlapi. Tak to nevím, jak dáme, kámo. Botman je docela kulometčík. A Mari mě zabil, takže jakoby Mari tam musí jako... Kámo, já už spektím. No, já mám poslední život, jo. Ty kráso, no tak... Vzali ho, nebo ne? Tak se předveď, vole. Když je zabijen dvakrát, oni jsou mrtví na furt. To je pravda. Počkej, zastav. Dělí jako, že jsme se vybourali, děti jsme se vybourali, tamhle zajet, že jsme se vybourali. Počkej, já mu tady hodím to bombu. Já mu dám mantap za 100. Počkej, já mu tady nahazím bomby. Prezident je vyklepe. Ty vole, mě zabijí, dobrý, je mrtvej. Easy. No a je to, vole. A je to, vole. To bylo hodně rychlý, vole. Dobrý, uspekni oba. Tak nás jenom dovez. Počkej, zastav. Dobrý den. Čau, co je, kluci? Papi, jaký jste byli? Nešlo nic, vole. Zastav, Fasio, kam jdeš? No to tě musím odvíst. Ale vidíš, kde je? Ale jsme všichni mrtví. Ale pana prezidenta musím stejně odvíst. Máš ho v autě? Jo, on je prezident. To je v piči, vole. Počkej, tak já taky si za to znám. Tak ahoj. Možná prezident?
Ne. Nemůžu po tobě střílet. Chlapi, ty vole, nevím no, co tam bylo se provedli. Já ti to povím, on je docela chytrý dát prezidenta za to, za kulomet, protože on vydrží vodu víc než vy. Nebyl prezident za kulometem. Nebyl prezident za kulometem. Já střílel za kulomet a nemohl jsem ho zabít prostě, ani za piču. On nebyl za kulometem. Já jsem byl za kulometem. Ne za kulometem, ale tak to bylo jako... Mory tam byl. Pejn, víš co, tak tam jste najeli s tým a ty vole se vystrácí během chvíle. Já jsem tu kým poslal vám tam z toho dýglu. To byla hrozná mrda, vole. Ty z dýglu? Jo, on tap. Kámo, jebe, fakt! Dostal hlavu. Cuký názor. Hoši, já ti to povím, je mi hrozný vedro, bo už chci zapnout klimošku a čekám, až to dotočíme. Ještě díky, jeden fradí, takový okay. Na to mám názor, vole, že už ze mě teče. Ty pičo. Je to sračka. Chlapi, je to sračka. Ty vole, 11 kg hůňáčnula. Ať nejsem hůňáček, ať nejsem hůňáček. Jo. Hoši, já jdu prezidenta, dejte mi prezidenta, vole. Tak si ho vem, vole. Já jsem s Boťou. No jo, tak Boťo. Pusť mě zadělo. Poletíme vrtulníkem nebo ne? Jestli chceš, můžeme letět, ale tam tím je vyklepu všechny. Jo, myslíš? Dobře, já nevěřím. Dobře, tak jo, to se mi líbí. Když jsem byl s Cuky a on řídil, tak já jsem tam ty instrumenty naháněl, vole. Okej, dobře. My tady máme ale tady ty píčoviny, kámo. No když tady tím jsem oklepal. Tady tím? Jo, přede mnou ujížděli s tímhle s tím. Ne, to zvládne, Buňáč, ty budeš legenda. Buňáč, teď si věř. Teď budem legenda. Ty střílíš a střílim, a potom prostě vyskočím. Ne, já řídím. No řídíš a střílem. Ty jsi to řekl naopak. No tak to je jedno, prostě chápem se. Hoši, já jdu co nejblíž k vám, odkud pojedete. No, buď hlavně skovaný. Hele, předtím to vyšlo, třeba to vyjde znova. Já když tak hodím ty C4. Jo, ty háš. Mě by zajímalo ty třeba, kdyby jsme ho teď našli na začátku, že to by se to zase rozkocíme. Nastupuj, huňáč. Ale ne dozadu. Pičo, vyskoč. Pojdem... Čím se skrčím, Fásťo? To je sračka. Nevím, co to dalo, ale nebo dej prosím kvěčko, nalep se na zeď. No to nejde právě tady, vole, já bych se rád skrčil. Kámo, přijedem pozdě, jo, protože huňáč prostě nastoupí no, na zeď. No, já jsem podle mě hrozně vidět, já jsem tady v křoví, ale jsem podle mě hrozně vidět. No, jsme tady, takže hledej. Čichej člověčinu. Tamhle letadlo. A za mě šel jsem. Dobrý, jsem v křoví, hoši, jsem v křoví. U autobody shopu, oni už jezdí kolem mě. Už to tady projíždějí, už to tady prolítávaj. Buď opatrný, my už jedeme. Dobrý. Toho instrumenta. Okej, toho sejmeš. Utočíš na toho, na kulometníka, jo? Ne na řidiče, je to jasně. Teď projíždějí po té hlavní. Jo, ty jsi tam fakt viděl na té střeše, kámo, jak se schoval. Ty vole, teď projíždějí tou uličkou, kde stojím. Já doufám, že si mě nevšimne, kámo. Dobrý, asi si nevšim. Už to chápu, že jsi viděl, no? Píče, mě napal. Ochu, já ty přímo stojím. Už jedou. Nalevo jedou. Už jedou, vidím. Tam, kde stříleli, jeď rovně, a doprava, teď můžeš doprava, jest doprava, no to je klidně až potom. No a já jsem tady v té ulici, já vám vyběhnu, už běžím. Tady to vezmu. Jo, dej fintu a musíme se dostat za ně. A doufám, že to vyjde, záleží kdo střílí. Kamo, já to tady nevyskočím. Tady jsem, já jsem vedle vás prakticky, já to nevyskočím, pojďte sem na hlavní. Myslím si, že jdu tady bokem, před náma se objeví, bože. Ne, aha, vy jsou tamhle už. Ty pičo, rychle. Du. Že vidím. Pojď. Pika, vyskaku. Proč vyskakuješ? Prostě vyskakuješ. Sej zatím. Běž nahoru, ne? Ne, sej zatím. Aha, dobrý. Oni ho dají kámo za kulomet určitě. Jeden jde? Dobrý, nice. Ten debil, já umřu, vole. No, jsem mrtvej. Asi jde, proč jde? Jo. Já. Oni ho dali na řidiče. Já. Kámo, ale teď jako tak já si myslím, že on prostě že on to převezme, že jo? A já prostě vyskočím a prostě ne, ty můžeš sedět se mnou. Ale ty máš střílet, nevěděl, on že jako... můžeš dozadu, teď to předtím nešlo. Jsme se domlouvali o tom, že bodyguard nebude střílet, jako bys. No jasně, ale jo, jasně, takhle. Ale vole, teď vole on to? On prostě teď nemůže být zadu, ne? Nebo mohl být zadu vedle může, mě. Tam jsou tři. To jsem nevěděl, předtím nešlo. Kámo, doslova nejsi přece tlustej přes celý zadní sedačky. Ale ty ve chlape. Jsi tlustej přes celý zadní sedačky. Ochu, neptej se, co se stalo. Ale to, ale neptej to nešlo, se, já jsem nastoupil do auta. Poslouchej, já jsem nastoupil do auta, že mě odvezou a ten kokot vyskočil. On prostě vlastně vystoupil. Předtím to nešlo, někdo se prostě taky to zkoušel. Tak jsem bodyguard, chlapi, jsem bodyguard. Já jsem bodyguard. Já jsem počkej, já jsem ten, co ho musí zabít. Já jsem taky zabiják. Dobré, tak. On je jiný prezident, viď? Jo. Kámo. Taky instrumenta. Hele, já vezmu helikoptéru, vyzvedem ho normálně helikoptéru. Ty buď někde, kámo, stoupni si na nějakou velkou střechu. Nejdi velkou střechu, já tam pro tebe přiletím a odletím. Jako si bože blíku, ne? Na nějakou prostě vylez. Jak ho si lezíš normálně na střechy? Já to zaparkuju uprostřed toho žlutýho kruhu.
a půjdu za dělo. Jo, tak jo. Jdem vrtulníkem? Tak jo. Budeš řídit? Tak jsme piči, tak nejdem. Nejdem, instružen. Protože já mám to, ty máš aim, já vím. Já nemám to numeriku, víš, takže... Ty máš aim, ty ho rozsekáš. Vrtulník blbě. Ty ho rozsekáš, vole, já ti věřím, hrozně ti věřím, kámo. Počkej, to je jejich auto, možná vám šutu RPGčkem. Co říkáš? Večko, dej. Já počkám na tebe, Poťo, než tam dojedeš. Já tady budu vyčkávat. Kv. Večkem se přichytíš ke stěně, jakoby. Máme i C4, jo, kdybys nevěděl. Sticky bomby normálně. Vím všechno, ale jedeme, musíme ho najít. Kdo to je? Huňáč, dobrý. Huňáč lovíme, že? Já myslím, že jo. Dobré, nikoho nevidím. Tak, kde je vrtulník? Teda vrtulník, ta... Letadlo, nalevo. Takže on bude buď tady v té uličce někde, tady napravo. A nebo nalevo. Já tady stojím jak kokot. Kámo, ne! Huňáči, kámo, nebuď debilý brzden. Huňáči, kde jsou? Ty vole, jsou přede mnou na hlavní. Nevidím ho prostě, rozlížíš se taky? Já počkám, oni přijedou po hlavní. Jo, já se rozlížím, ale... Už jedou. Buď ready. Oni jsou na tom líp, jakoby. Já se ti schovám, počkej. Počkej, já přistanu a něco zkusím. Kropíně. Nemám sniperku? Já nemám sniperku. Hele, já jsem nastřešil, jak je billboard, prostě tady jsou takový. Kropíně, strašně. On řídí jeden. Dead. Nice. Já jsem zabil, já taky ale. Aha. Ale zabil mě druhý, nevím. Oni to udělali mě taky, on to sundal tím, že jo. RPG shotou. No, máme nevadí, jenom motorky, nevadí, že? To nevadí. To je v pohodě, máme jednoho, oni mají taky jeden život minus, takže dobrý. Dobře. Letím helikoptérou. Kde seš, Huňáči? Popiš mi to. Jsem na střeše, ty vole, tady takový, vole, čtyři baráčky, vole, a je to poměrně nízký, jo? Kámo, já jsem se spawnul tak debilně. Já hrozně debilně. A on je za mnou. On se spawnul u mě jeden, počkej. Kámo, kde jsi tam vzal do píči? Mám ho, zabil jsem dobré. Ho. Dobré. Ale on nám normálně spawn killuje nás. Nejhorší, že jako by já nevím. Ne, on nás chtěl prostě spawn killovat. Já vím, no, ale tak jako jak mohl vidět. On tam je vrtulníkem, Mori tam šel vrtulníkem. Jo, máš RPGčko. Počkej, musíme rychle. Nevím, nemám spíš. Ale no, tak to asi nesundáme jen tak. No, to sundáme, pojď. Vidíš helikoptéru? Jo, vidím. Teďka by jo, tam ještě do předu. A přistaň už. Kde přistaň? Přistáváme tady na té střeše. Já jsi skočil dolů! Ty jsi úplně debil! Já smurfím. A kde jsi skočil dolů? Dobrý, jdu za tebou. Máte čas. Já tady nemůžu přistát. No tady přistaň, přistaň. Už čas dochází, jo? Na nasedni! Sedám. Můžu střílet s tobou? Mamo, jo můžeš. Tak dělejte, já se kámo, jsem strašně poštěl. Zdrav, rychle pryč. Zdrav. To nesundáme už. To nesundáme ani za pytelou. To bych chtěl RPGčko normálně vytáhnout. To bych chtěl. Tady je instrument, ale... To nemůžem vzít. To jsme zkoušeli s Morim. To je GG, vole, do píči. Kámo, Botman zase pojde. Kámo, do píče, vole. Yes! Podívej motorky, já jsem to odpálil. Kámo, tohle nemůžem už prodat. Rozsekejte tím miniganem, rozsekejte je. Já se snažím, ale... Ne, já ho odvezu. Kámo, já ho nedojedu ani za pytel. No, už ho ani nevidím. Co tady máme teď udělat? Já vůbec se mám tady udělat. Prostě. Tady je nějaká přistávací plocha. Jo, běž na ten heliport, běž. Přistávám. Co to byl tohle? Ne, aha, tady dolů, ty vole, tady dolů. Kau. A, dobrý. Jo, jsme tady? Yes! Kouko, to bylo dobrý. Taky jsem si dal kill, no, na Botmanovi. To je ten fake, to jsme chtěli předtím udělat my s Morim. Ty vole, kámo, pojď, ale ty kdyby si nezabil dřív, tak normálně já na ně letěl na mé RPGčko úplně z velký budovy. A my to normálně nečekali, ty koko. Já jsem za ně hodil Cčko, abych lidi nezabili, tak jsem začal spamovat G a je to rovno i odpálilo a pak jsem se ještě spavl za nima a tam jsem ještě konoval znova. Kudáci kluci, ty vole. Jak to teď bude, vole, kdo bude teď prezident? Teďkon kavrujem, ne? Já nevím, já jsem bodyguard. Jo, taky no. Nevím, kde je pan prezident. Pane prezidente? Ano. Dobré. Jdeme to zvládnout. Jak jste nám rozsekali tak rychle toho? No, já jsem se vás povodil, to je mojí tajnou strategii. A byla to jakoby C4. No, to jsem to říkal, vole, piče. Huňáči. Řídíš a já s týmem? Berem helikoptéru, ne asi. A ty vole, tak jako, čím mám potom je zabít, ty vole? Máš tam minigany na ty helikoptéře! Ah, tak na tu helikoptéru bych mohl. Vem no? Helikoptéru, budeš řidič! Nebudu, budeš kámo! Nebudu, já to neuřídím! Dělej! Co děláš? Kámo! No, co děláš? Ale
já neumím řídit vrtulník. Leď, brzy tě, prostě jenom. BSD 846. A teď budu přímo u letadla, jo? Jak si přesednu na ten kulomet? Musíš dozadu. Dozadu musíš. OK. Amo, to je jak buňáč do piči, to jsi. A tak já to nevím, třeba tady u toho auta. Dobrý, jsem tam. Vidíš, že je vzadu. My pojedeme jenom insurgentem, to je v klidu, tak tak. To zvládnem. A pustíte mě střílet? Nesmíš. Jako ono nesmíš prosím. Jako prezident, víš co? Já bych tě klidně pustil, vole. Můžu jako prezident? No jako můžeš, ale neměl bys, chápeš? Tak já vám tapnu, Deagle. No tak já vám tapnu, Deagle. Do vrtulníku. Střílím po vrtulníku, už sklapy. No to zvládneš, uděláč, já ti věřím. Dolejc! Esko! Pomaličku, jo, večkem! Víš! Uděláči! Uděláčko! Uděláči, no tak ty jsi tragický! Dopředu lej, dopředu večkem! Pomaličku! Téma korvole. To je sebevrak, vole, ten botman. Ale dobrý prezident, nebojí se. Já ho vystřelím, počkej. Zkus ho vystřelit. Jdu nás střílí, otoč to, na druhou stranu! Jo, dobrý, teď já vím, ne. Připrav se na palbu. Já jsem ready, já čekám, kde, tady, už ho vidím. Přistává, letí. Odkaď střílí. Nevím, to je boutina. Dolejc, já ho vidím. Musíš od něj trošku. Já po něm šutím. Já ho kropím díglem. Točí se na mě asi. Dozadu střelej, střelím mu na tu zadní tu vrtuli. Jo, střelím. Na bok, na druhý bok. Dozadu. Co děláš? Dej tam kropec, chlapi. Já ho kropím, už no, je piči. Mejdej, padá na mě. Zdrhej. Jak padáme? To nešlo, vláda. Ty seš úplný čurák. Dobré, máme je oba. Dělej, jeden tam do té uličky, tady doprava je. Tam, kde spadl? Tak ne, ono to je ještě v ulici, dál do piči. Já vám jdu naproti. Kámo! Já nemůžu řídit vrtulník, já to nemůžu. Kámo, ty nemůžeš řídit ani osobní auto, když na tebe koukám! To ale nemůžu pilotovat, prosím, chápeš, já ti to říkám. Doběhneš to, kde jsi? Rychle, a doleva za něj, na hlavní. Jo. To mi v zádech, jsou mi patách. Dělej. Kropte. Fal. Čekej. Já už střílim, jo, tamhle. Sedím, go. Jedem. Dělej něco, dělej, teď jsi mi nalákal na sebe, dělej! Bomba. Dobrý, máme ho. Minul. Ještě jeden. Mám ho, jedem. Ty vole, co blbneš? Nekoukal jsem, jedu. Jeď za ráma. Hujáči, co děláš? Píčo, jsem mrtvej! Jak já si můžu sejmout proti ty vole kulometů? Pohoda, chillec. Jedem. Dobrý, ten bude mít strach, dobrý. No se píči, že jo, do prdele, hujáči! Tak dobrý tým to byl! Ale teď ti říkám, že kurva nemůžu pilotovat vrtulník, ty jsi úplný tupec! Kam můžeš? Máš nemůžu. Ruce, máš nohy, můžeš! Když si jdu dozadu, ty jsi letěl dopředu! Ty jsi rozbitej! Kámo! Já bych je chtěl jako nechat jako napálit trošku třeba na bombičku, víš? Bych jo takhle, minu. Tak jim tam hoď, vole, C4 tady. No a počkej. Já ti řeknu, teď. Ne, myslím jsem to. Škoda, mám ho. Bacha, on hází taky C4, nejezdí za ním. Ty vole, ne! On se rozsekl sám. On se prostě zabil, vole. O, s Duňáčem to nejde to hrát, nemůžu to s ním hrát. Kam já jsem udělal pilotování, ten kretén, já mu řekl dozadu, on letěl dopředu. To by vysvětlil. Já jsem vajzlu, no. Já se vás tam budu líbit. No teď takhle, já jsem mu řekl rovně a on zahnul, že jo? Já jsem tě viděl, kam, já jsem na tebe měl namířeno a on letěl vrtulníkem nad tebe. Ale teď si vám říkám, že prostě já ti říkám, že se to nemůžu pilotovat, teď víš jak to já... To jo, ale ty píčo, když ho vidíš před sebou, tak ty letíš nad něj! My nejsme kamo bombardérem, my zapustili bumy! Já neumím ovládat vrtulník, takže... To nemuselo být ovládat vrtulníku, to byla logika. Ale to tady nejde o logiku, tady jde o to, že prostě mě to absolutně nejde ovládat, takže prostě já... To nervy. Cokoliv, tak já si neudám. Tak dobře, prostě. Kámo, tak dobře to bylo vymyšlený. Chci už na útočníka do píči. Nebo bohužel to nedopadlo, no. Prostě já potřebuji boču, kámo, já potřebuji boču, abych řídil, abych já něco taky zastřílel konečně, kurva, do prdele. Jestli teďka budeme útočníci, tak ti ukážu pilota roku. Já jsem si teď docela zastřílel, bylo to fajn. Já už se nedám, že mě to fakt jako nebaví. To nejde. Já budu s Bouďou teď útočník, já si chci kámo jednou s Bouďou užít útočníky, vole. A teď ti to zrovna všechno posere, podle mě. Kámo, bereme vrtulník a ty řídíš, Bouďo. Jo, zkusím. Já si zkusím poprvý konečně zastřílet taky, normálně. Já ti ale říkám, že teďka, vole, s tvojí smůlou. Se prostě stane píčovina a rozhýkám to. Kámo, nebuď debil, kámo, ne. No, budu se snažit.
Já ti nevěřím, že se ty budeš snažit. Teď, Huňo, bude tvůj outplay, je ti to jasný. Shortly, shortly. Počkej, kam mám jít, kam mám jít? Řekněte si. Tam. Já můžu jít, tej kamo, do toho. Dobre, ne, do té díry. Já vlezu, jak jsou ty koleje, tak dolů. No, nevím, jo, vím, ale já se tam nevím, jak, nevím. Já půjdu prostě, jsem dole v těch kanálech, vole. Proč mě to ale prostě hodí dopředu? Kam, oni mají vrtulník, což znamená, že těma kanálama jim ujedem. Chceš na ně jakoby dělat i nálety, jakože blíž u nich bejt? Nevím, kam by to nejví to jedno, hlavně zabít. Vám, škoda, že jsi šel doprava. Přesně doprava. Co? Jdu spotřit H, tím nevyskočíš, neboj. Jsem na druhý, nice. Já jsem držel G. To je hned vedle toho. Jo, ale nešlo to. No teď ne, ale to bylo jakoby. Počkej, oni ale zavřeli ty kanály tady. No tak jsem v piči. Dobré, tak se schovej prostě. No, jsem tady v kanálu prostě zavřený, schovaný. A spíš tam nocouvej, no potom. Jo, přesně tak, no. To je jako jedno, mně spíš jde o to, aby si sejmul nejdřív to vrtulnějze, jo? Yes. Když budeš střílet na tu zadní vrtuli, tak oni už pak nebudou moc lítat. Lítají tady nade mnou. Napadlo mě, že by mohl být u benzínky, ale nebude takový debil, ne? To nevím, možná jo. Dobrý, já jsem tady schovaný úplně vzadu, hoši toho pičusu. Pozor, ale nevidíme. Kde? Nevidíme. Na hlavní. Oni se nás budou snažit sejmout, jo? Ale ty se klidně i otočíš, to je dost místa jako. Já tam nevidím teďka na ně. Dobrý už. Jo. Aha. Jo. Jel do, kámo, on si schoval dovnitř, leď na to. My máme Mayday. Leď nad to, ale kámo, takhle, co tě, já tady, hulí už, chápeš? Ale ty musíš dozádějc, já jsem píči, obrať to. Otočím to, ale oni půjdou druhou stranou, podle mě. Kámo, to jsou taktiky, ty vole. Dobře jsi to udělal, už nastupuju. A jedem. Počkej. Je. Já se schoval tvé, ale už jo. Taky nemám pomoc. Oni tam budou čekat, jo? Budou tam mini možná. Já nevím, jestli můžou zházet z toho. Taky nevím, ty vole. No kámo, teď tam nemůžu ale střílet, jsi nad nima přesně. Klesá. Jeď hlavně. Jedu. Teď já nemůžu střílet, Boťo. No proto jsem myslel, že se budeš přesedávat. Hoříme. Jsme píči, kámo. Vystřelo. Zadní vrtuli, je down, pojď a jedem. Pojď. Počkej, jakou taktiku jsem na něj vymyslel? To je do Mirror Parku, ne? To bude dobrý, to je kousek. Ty se připrav, budou na motorkách, to sundáš. Fakt to není tak jednoduchý. Ne, není! Fakt není. Kámo! Ty něco říkej o pilotování, vole, helikoptéry, je to úplně easy! No v tomhle stavu ne, když do tebe hulí instrument. Úplně v klidu, kámo, furt se nám nemají ovládat! My jsme dost pomalí, ale já je vystřelím, když tak one-tapy mám ready, hoši. Buď ready na to. Jsem připravený, hochu, až sem najedou, ty vole, dostávaj šupy. Že ho tě neustřídíme, nic služím s tím. No to vím taky, vole, já mám ty C4, vole. Jedu blbě. To nevadí, sfintě jenom. No jde. On mě vidí už. Jo, oni jdou nahoře, čuráci. Jo. To je za fintu. Nice. Let's go! Mám se píči, vole. Boďo, ty jsi dole? No vidíš, ty jsi sfintil. Private move. Ty jsi měl sjet, nevadí. Já to nějak větovému jinudy prostě. Oni neví, kam jedem. Neví, kam jedem prostě. Ty seš troll! Nezajímá mě to. Ty to kámo trolíš! Netrolím! Trolíš! Já mě čekal, že pojedu nahoru. A kam by asi jeli, ty vole, na TT? Ne, já jsem koukal podle mapy. Kámo, Boťo! Pod náma je, dobrý. Vůbec neví, či jsou, vůbec doprava, neví. Doprava, jes, jeď. Já vidím, já jsem blbě jenom zahnul předtím, to je pohodě. Dobrý, to máme. Pojď. Tamhle to budeme muset otočit, kamaráde. Aha, tak nebudem. Věď to! Halo? Co se děje s tou mojí motorkou? Připrav se, pal. Dobře. Nice, máme to. Už jsme tady. Easy, ty vole, prý, že to bude easy. Lepší s Botmanem. Taktika do toho. Boom. Taktika to. Do metra, nazdar. Odvezli jsme ji. Do metra. Taktika na metro. Jak to máme prostřílený, ty vole. Není! Ty jsi unplayable! Když kámo stojíš nad ním, tím vrtulníkem, jak já můžu střílet pod něj? Tak ale když jedu proti nám? Tak uhneš trošku, aby jsem tam byl nastavený tak, aby si mohl střílet! Kluci, ještě jednou, já to chci potvenovi ukázat. Jako jsou v prdeli, hoši, jsou v prdeli, stejná taktika, já mám zaplou klimošku teď, jo, takže. Já ti ukážu, jak se normálně lítá s vrtulníkem, vole. Pokud mě nesejmou teda. No. Tebe nesejmuli, ty mlč! A pochli jsme jen tak asi. No tak to nás potom sejmuli, ale mezi tím, co si ty debil byl úplně debilně daná a nastavený svou dobu ten vrtulník. Dobrá, já zas půjdu prezidenta. Uňáči teď to zvládnul krásně, ty vole, opravdu. Paráda. A nesmíš to rodit tím, že ho nezabiješ, vole, jo?
No já, vole, mám nejlepší aim, ale. Dobře, tak jo, tak fajn, ty vole, tohle to už musí kámo vidět, tohle už nemůže kámo se posrat, jakože fakt nemůže. A oni teď doufám, jestli jako nevezmu vrtulník, tak je to v píči, jakoby. To vole, nebude v píči. Jestli to budou čekat, jakoby tentokrát. To zjistíme, já ti to povím, já to vidím většinou hned, co jako nastoupí. Můžeš si tam schovat potom? Můžu. Tam dolů. V tom tunelu, jestli tam jako někde za roh? Tvá, no jo, tam je, ale možná si mě všimnou. No nevím, jestli to bude napad jít znovu do tunelu, že jo? Já můžu jinam. To bude v pohodě, to bude v pohodě. Zase jo, zase mají vrtulník, Ne, já jsem vzadu. Ne, já jsem to viděl, ty jsi stál moc zase vepředu. Zase mají vrtulník, hoši, to zvládne. Jakoby u té prdele, víš? Hoši, jdu zase, já teď jdu do půlky tunelu jenom, jo? Vlevo ještě víc. Jdu jenom do půlky tunelu. Takže můžeme zkusit tajnou strategii a to je, že jim pojedem naproti. To bysme mohli, ty vole, já nevím, ale jestli nebudou mít taky vrtulník, že jo? Tam jak je fialová, tak z té silnice nejspíš pojedou. On nás uvidí, ne, ale když je tam poletíme. No, oni nás ne, jenom prezident, maximálně prezident, to kolme. No, když... Ty vole, baby driver. Easy. Pozor. Dobrý, už teď zaslítaj, hoši, už teď zaslítaj. Vrtulník teda má, jo? Jo, vrtulníček. Já mám, jestli zaletět do toho tunelu. Ne, já jsem tady schovaný. On, i kdyby jsem zalít, tak si mě nevšimne, podle mě. Dobré. Vidíš ho? Ne, by nešel do tunelu pokud. Už jsme na hlavní. Dobré, čekám tady. Kurva, jel jsem na červenou. A znova. Ježišmarja, červený, bacha na ně. Už jedou. Máš je tam. Kam, co děláš? Chvílim, hledal jsem ho. Pilota nebo vrtuli, no? Ježiši, ono to bylo se stalo minulo, ne? Ono to má velkou texturu. Dobré, já jsem ready, hoši. Ty debile. Jednu tak jsem to vnitřil. Není dobrý. Pojď, dobrý, nastupuju. Dobrý, jedem. Ty prase, oni se možná budou vyházet, no? Pojď. Jsem píči. Celou dobu jsem fakt do nich hulil. Joj, podpere, ty jsi troll, kámo. Ty jsi insta troll, boťo. Nice, a jeď. Zase to samý, já jedem. Stejná taktika, hoši, ta je kvalitní. O to nejde trefit na tu dálku, nechápu, jak mě pod ten trefil, ty vole. Ty jsi nebyl tak daleko, když tě trefil. Aha, to bude ono. Že prostě nedoženem, vole. Doženu, ale akorát mě rozjebou, že jo, když budu blíž. Že trefit už. No, rád bych, no. Hodáči, dej můj. Snažím se. Vyhoď granát, nice. Aha, ono to letělo do baráku. Pak máte čtyřky, dobrý, zabil se, jeď. Nebo zabil, on spadnul. On spadnul prostě, jest, to zvládáme. Zbožil se to taky nedá hrát, kámo, potřebuju nějakýho schopného hráče GTAčka, ty vole. Ty piču, já můžu střílet, když jako jsem to? Na zemi? Jsem nevěděl. Bacha, oni mají ready, oni mají prostě ready C4, jo, bacha na to. Jo, my jsme tady, v klidu. Dobré, Ježíš Maria. Jsme na Vespuči, víme. My se naučili taktiku prostě. Tak. Oni nás hrozně vytrénovali, no, jsme se naučili taktiky a tak jako. Spíš jako oni tohle to dělali předtím a my jsme to takhle nedělali, že jo? No, prostě 300 IQ, no, 300 IQ, hoši. Tak jo, dáme pánové, děkuju mnoho, když se koukáme tady video, pokud se vám video líbilo, určitě dajte lajky, komenty a odběr, jsem velice rád, všechno důležité máte v popisku, jako třeba můj merch, nebo tam taky máte hackery, budu moc tady se pořídíte a mějte se krásně, ahoj! Čus.